Já jsem dospěla doma k tomu, že teda nepotřebuju sedačku. My máme teda jenom jedna jedna, takže já mám obýváku, jako byl ložnici i se sedačkou jsem měla. Nemyslím jako celkově ten zákon jako že dobrý, ale náš kocor je rád, že má boudu, že se může jako drbat i po kole. Jo, tak jako na tanečka, co jako prostě dělá milionu rachotu. No, už jsme všichni se běhli.